Tady je kompletní text vašeho scénáře v češtině, upravený tak, aby byl maximálně poutavý, hluboký a v souladu s nenapodobitelným stylem Richarda Feynmana. Text je koncipován jako plynulý narativ bez nadpisů, zaměřený na udržení pozornosti a extrémní detailnost, aby dosáhl požadovaného rozsahu a dopadu. Pojďme si promluvit o elektřině. Myslíte si, že víte, co to je, že? Chci říct, používáte ji neustále. Právě teď proudí elektrony zařízením, na kterém tohle čtete. Elektřina napájí světla kolem vás, udržuje vaše jídlo v chladu, nabíjí vaše telefony, je prostě všude. Takže jí musíte rozumět, že? Dobře, tak mi to vysvětlete. Co se stane, když něco zapojíte do zásuvky? Odkud se ta síla vlastně bere? Co je elektřina ve svém úplném jádru? Většina lidí řekne něco vágního. Je to energie. Jsou to pohybující se elektrony. Je to proud v drátě. Ale tady je to, co mě na těchto odpovědích trápí. Oni ve skutečnosti nic nevysvětlují. Jen tu záhadu jinak pojmenovávají. Jistě, elektrony se pohybují, ale proč? Co je tlačí? A proč to tlačení vytváří světlo, nebo teplo, nebo pohyb? Pravda je mnohem temnější a podivnější, než si myslíte. To, čemu říkáme elektřina, je hluboce, naprosto bizarní záležitost. A způsob, jakým se o ní učíme ve škole, tuhle podivnost úplně maskuje. Děláme, jako by to bylo něco normálního, předvídatelného a bezpečného. Ale jakmile uvidíte, co se skutečně děje, jakmile nahlédnete za oponu, uvědomíte si, že manipulujeme s něčím naprosto mimořádným. S něčím, co boří všechno, co si myslíte, že víte o tom, jak svět funguje. Dovolte mi ukázat vám, co tím myslím. Uděláme si experiment, jednoduchý. Vezměte si kus plastové folie, odtrhněte proužek. Teď ho rychle proměte mezi dlaněmi, jako byste si je chtěli zahřát. A teď ho podržte blízko hřbetu ruky, aniž byste se ho dotkli. Cítíte to? Chloupky na vaší paži se hýbou, staví se, natahují se k tomu plastu. Můžete skutečně cítit, jak za vás ten plast na dálku tahá. Zastavte se a na vteřinu o tom přemýšlejte. Jen jste třeli plast. To je všechno. Žádné baterie, žádné dráty, žádný zdroj energie, jen tření. A teď ten plast dokáže sáhnout přes prázdný vzduch a trhat za vaše tělo. Jak? Ve vaší běžné zkušenosti se světem věci tlačí nebo táhnou jen tehdy, když se dotýkají. Tlačíte židli, dotýkáte se jí, zvedáte knihu, dotýkáte se jí. Síly vyžadují kontakt. Kromě tohoto kousku plastu, který se vás nedotýká a přesto tahá za vaše chloupky prázdným prostorem. Většina lidí nad tím pokrčí rameny. Statická elektřina. O tom jsme se učili v 7. třídě. Není to důležité. Není to důležité. Právě se díváte na sílu, která drží každý atom ve vašem těle pohromadě. Na sílu, která umožňuje chemii. Na sílu, díky které pálí vaše neurony, stahují se vaše svaly a vaše oči vidí. Díváte se na jednu ze 4 základních sil vesmíru, která demonstruje svou schopnost působit na dálku. A vy si myslíte, že je to jen laciný trik. V tom je ten problém. Stali jsme se s elektřinou tak důvěrně známí, že jsme zapomněli, jak naprosto šílená ve skutečnosti je. Rozeberme si, co se právě stalo. Když jste třeli ten plast, seškrábli jste elektrony ze svých rukou a navršili je na plast. Jen pár bilionů elektronů navíc. A tady je věc, která vám zavaří mozek. Ty přebytečné elektrony se navzájem nenávidí. Odtlačují se od sebe silou tak obrovskou, že ji doslova nedokážete pochopit. Dovolte mi to přesto zkusit. Vezměte 2 elektrony, umístěte je 1 centimetr od sebe. Elektromagnetická síla mezi nimi je asi 10⁻42. Mocninu silnější než gravitační síla mezi nimi. 10⁻42. To je 1 následovaná 42 nulami. Elektromagnetická síla je tak nepředstavitelně silnější než gravitace, že gravitace by pro srovnání klidně nemusela existovat. Pro elektrony je gravitace irelevantní, bezvýznamná.
Elektromagnetické síly jsou všechno, takže se nabízí otázka. Pokud jsou tyto síly tak monstrózně silné, proč všechno nevybuchne? Proč se hmota prostě neroztrhne na kusy? Odpověď je téměř magická. Vyrušení. Přemýšlejte o tom, co je to vlastně atom. V centru máte protony s kladným nábojem. Kolem nich máte elektrony s záporným nábojem. Plus a mínus. A tyto náboje se řídí jedním jednoduchým pravidlem. Stejné se odpuzuje, opačné se přitahuje. Tyto síly jsou naprosto stejné co do velikosti. Tlak odpuzování se rovná tahu přitažlivosti. Takže v normální hmotě získáte důvěrnou směs kladných a záporných nábojů. Protony a elektrony jsou natlačeny tak blízko sebe, jak jen fyzika dovoluje. Každý kladný náboj je obklopen zápornými. Každý záporný je obklopen kladnými. A navzájem se vyrovnávají. Ty obrovské odpudivé síly jsou vyrušeny stejně obrovskými přitažlivými silami. Všechno je neutrální. Ty síly tam stále jsou. Ty monstrózní elektromagnetické síly stále působí, ale jsou vyváženy tak přesně, že výsledný efekt je nula. A protože jsou ty síly tak obrovské, i ta nejmenší nerovnováha vytváří efekty, které můžete cítit. Když otřete ten plastový obal, pohnete možná jedním elektronem z každého bilionu. To je v podstatě nic, ale stačí to k tomu, aby se vám zježily chloupky na paži. Protože když jsou základní síly tak gigantické, i ten nejmenší přebytek vytvoří znatelný efekt. Tohle mění všechno v tom, jak přemýšlíte o hmotě. Zvedněte hrnek, držte ho v ruce. Co cítíte? Myslíte si, že cítíte pevnost keramiky, fyzickou substanci? Chyba. Cítíte elektromagnetické odpuzování. Elektrony ve vaší ruce odtlačují elektrony v hrnku obrovskou silou. Důvod, proč nemůžete prostrčit ruku skrz hrnek, je ten, že elektromagnetické síly jsou tak silné, že se elektrony odmítají překrývat. Vaše ruka se hrnku nikdy nedotkne, ne doopravdy. Mezi atomy ve vaší ruce a atomy v hrnku je vždycky nepatrná mezera. Necítíte kontakt. Cítíte, jak na vás elektromagnetická síla tlačí zpět. A tady je věc, která by měla zcela restrukturalizovat váš pohled na svět. Všechny síly, které jste kdy cítili, jsou elektromagnetické. Každé zatlačení, každé zatažení, každý pocit doteku, tlaku nebo odporu, to vše je elektromagnetické odpuzování a přitahování působící na dálku. Nikdy v celém svém životě jste se ničeho nedotkli. Pokaždé, když si myslíte, že se něčeho dotýkáte, cítíte elektrony, jak otlačují jiné elektrony prázdným prostorem. Je to ta samá síla, kterou jste viděli u té plastové folie, jen působí na menší vzdálenosti, kde se síly stávají kolosálními. Teď si promluvme o drátech. Máte měděný drát táhnoucí se přes váš dům. Na jednom konci je zásuvka, na druhém konci je lampa. Cvaknete vypínačem. Lampa se okamžitě rozsvítí. Co se právě stalo? Standardní vysvětlení je, že elektřina teče jako voda. Elektrony vstoupí do drátu na jednom konci, cestují jeho délkou a vyjdou na druhém konci. Toto vysvětlení je naprosto špatně. Elektrony v drátu se pohybují neuvěřitelně pomalu, asi 1 milimetr za sekundu. Touto rychlostí by elektronu trvalo skoro půl hodiny, než by přešel váš dům. Ale lampa se rozsvítí okamžitě. Takže co se děje ve skutečnosti? Tady je klíč, ten drát už je plný elektronů. Měď má spoustu volných elektronů, které tam jen tak sedí a jsou připravené se hýbat. Když uzavřete vypínač, vytvoříte rozdíl napětí. To napětí zatlačí na elektrony na jednom konci drátu. Ale protože se elektrony navzájem odpuzují i na dálku, tento tlak okamžitě ovlivní další elektron, který zatlačí na ten další a ten na další. Je to jako řada lidí stojících rameno na rameni. Pokud zatlačíte do člověka na jednom konci, člověk na druhém konci to pocítí téměř okamžitě.
Ne proto, že by ten první člověk prošel celou řadou, ale proto, že se ten impuls přenesl celým davem. Ten tlak se šíří drátem rychlostí blízkou rychlosti světla. Ne proto, že by se jednotlivé elektrony pohybovaly rychle, ale protože elektromagnetická síla působí okamžitě napříč prostorem. To je to, co dělá elektřinu užitečnou. Můžete zatlačit tady a něco zareaguje támhle téměř okamžitě přes obrovské vzdálenosti. Ale odkud se ten tlak bere? Pojďme to vystopovat zpět. Vaše lampa je připojená k zásuvce. Zásuvka k drátům ve vašich zdech. Ty se připojují k elektrickému vedení a ty k elektrárně. Možná je míle daleko, možná stovky mil. A v té elektrárně se něco točí. Masivní turbína vážící tuny, rotující 1000krát za minutu. A ten točivý pohyb, dějící se kilometry daleko, je to, co napájí vaši lampu. Jak je to možné? Spojením mezi tou rotující turbínou a vaší lampou je magnetismus. Elektřina a magnetismus jsou jedna a tatáž věc. Nejsou to dva oddělené jevy. Jsou to dva aspekty jedné sjednocené síly. Elektromagnetické síly. Pohybující se elektrické náboje vytvářejí magnetická pole. Měnící se magnetická pole vytvářejí elektrické proudy. Jsou neoddělitelné. Takhle funguje generátor. Otáčíte měděným drátem uvnitř magnetického pole. Magnetické pole tlačí na elektrony v mědi. Elektrony se nechtějí hýbat, ale pole je neodbytné. Přinutíte elektrony téci. To je elektrický proud. To je všechno. Pohyb plus magnety plus měď rovná se elektřina. Teď to udělejte obráceně. Pusťte elektřinu měděným drátem uvnitř magnetického pole. Pole zatlačí na pohybující se elektrony. Drát se pohne. To je motor. Ten samý jev, jen pospátku. Generátory mění pohyb na elektřinu. Motory mění elektřinu na pohyb. A důvod, proč to funguje, je ten, že elektřina a magnetismus jsou sjednoceny. Tohle by se mělo zdát nemožné. Chcete mi říct, že můžu pohnout kovem na jednom místě a jiný kov se pohne na jiném místě, aniž by je cokoliv fyzicky spojovalo, kromě tenkého měděného drátu? Ano. Chcete mi říct, že otáčení magnetem poblíž mědi generuje tlak, který cestuje dráty a nutí jinou měď k pohybu? Ano. A my to používáme každou sekundu každého dne. Každý motor, každý generátor, každá elektrická síť na Zemi funguje na tomto principu. Voda padá na jedné straně přehrady. Turbíny se točí. Měď se pohybuje magnetickými poli. Elektrony dostanou impuls. Ten impuls cestuje stovkami mil drátů téměř rychlostí světla. Dorazí k vašemu domu, rozhýbe elektrony v motoru. Váš ventilátor se zapne. Voda padající na jednom místě donutí motor se točit na jiném místě, kilometry daleko, spojeno ničím jiným než tenkým kovovým drátem. To je šílené. K tomu, aby to fungovalo, dokonce nepotřebujete ani permanentní magnety. Vezměte cívku měděného drátu, pusťte do ní elektřinu. Pohybující se elektrony vytvoří magnetické pole. Teď pohněte touto cívkou poblíž jiné cívky z mědi. Měnící se magnetické pole zatlačí na elektrony v té druhé cívce. Proud teče, i když mezi nimi není žádné fyzické spojení. To je transformátor. Tak funguje elektrická síť. Jen měď, jen pohyb. To je vše, co potřebujete. Kov mluvící ke kovu přes prázdný prostor pomocí elektromagnetických polí. Tady je ta věc, která by měla zcela změnit váš pohled na realitu. Řekl jsem dříve, že všechny síly, které cítíte, jsou elektromagnetické. Všechna ta tlačení a tahání, všechna ta dotýkání. Ale zamyslete se nad tím, co to znamená. Běžné síly, mechanické síly, které zažíváte každý den, ty nejsou fundamentální. Jsou to jen následky elektromagnetické síly. Elektromagnetická síla je tou základní realitou. Všechno ostatní je od ní odvozeno. Když zatlačíte na dveře, vytváříte elektromagnetické odpuzování mezi elektrony ve vaší ruce a elektrony ve dveřích.
Když jdete po podlaze, drží vás nahoře elektromagnetické odpuzování mezi elektrony ve vašich chodidlech a elektrony v podlaze. Když světlo zasáhne vaše oči, detekujete oscilující elektromagnetická pole, která způsobují pohyb elektronů ve vaší sítnici. Všechno je to elektromagnetické. Chemie, elektromagnetické síly mezi elektrony v různých atomech. Teplo? Atomy vibrující, protože je elektromagnetické síly drží na místě. Biologie? To je chemie, což je elektromagnetismus. Celá vaše smyslová zkušenost reality jsou jen elektromagnetické interakce. A tady je to nejhlubší. Elektromagnetickou sílu nemůžete vysvětlit pomocí ničeho jednoduššího. Nemůžete říct, že je to jako pružina nebo jako lano, protože pružiny a lana jsou tvořeny elektromagnetickými silami. Elektromagnetická síla je fundamentální. Je to jeden ze 4 základních stavebních kamenů přírody. Musíte ji přijmout jako holý fakt o realitě a pak se vše ostatní vysvětlí pomocí ní. To je nepříjemné, protože elektromagnetická síla působí na dálku a to porušuje vaši intuici. Vyvinuli jste se tak, abyste rozuměli kontaktním silám, ale kontakt je iluze. Žádný kontakt neexistuje. Existují jen elektromagnetické síly působící přes nepatrné vzdálenosti. Abyste rozuměli elektřině, abyste jí skutečně rozuměli, musíte přestavět svou intuici od základů. Musíte přijmout, že vesmír je tvořen poli, která prostupují celým prostorem. Že nabité částice na sebe tlačí a táhnou skrze tato pole. Že působení na dálku je pravidlem, nikoli výjimkou. Když cvaknete vypínačem, tady je ten skutečný příběh. Uzavřete obvod. Elektrony v celém obvodu se začnou pohybovat pomalu, asi milimetr za sekundu. V elektrárně se točí turbína, magnety rotují poblíž měděných cívek, měnící se magnetické pole tlačí na elektrony. Tyto elektrony tlačí na další elektrony. Ten impuls se šíří téměř rychlostí světla stovkami mil drátů. Ten impuls dorazí k vašemu domu. Elektrony proudí tenkým vláknem. Vlákno klade odpor. Pro elektrony je těžké se jim protlačit. Tento odpor generuje teplo. Vlákno se zahřeje natolik, že začne svítit bíle. Elektromagnetické vlny vyzařují ven. Některé z těchto vln zasáhnou vaše oči. Oscilující elektromagnetická pole způsobí pohyb elektronů ve vaší sítnici. Tyto pohybující se elektrony spustí chemické reakce. Signály putují vašimi neurony do mozku a vy vidíte světlo. Každý krok je elektromagnetický. Rotace turbíny, cestování signálu, odpor vlákna, samotné světlo i vaše vidění. Všechno. Zamyslete se nad tím, jak neobyčejné to je. Před 200 lety nic z toho neexistovalo. Pak jsme tyto síly objevili. Přišli jsme na to, jak s nimi manipulovat. Sestrojili jsme stroje, které dokázaly generovat elektřinu, přenášet ji na obrovské vzdálenosti a používat ji k užitečné práci. A tím jsme zcela transformovali lidskou civilizaci. Elektřina nám dala okamžitou komunikaci. Telegraf, telefon, rádio, televizi, internet, vše elektromagnetické. Dala nám umělé světlo. Města, která nikdy nespí, dala nám motory, stroje, které mohou pracovat bez lidských nebo zvířecích svalů. Dala nám výpočetní techniku, miliardy drobných spínačů, manipulujících s elektromagnetickými silami pro zpracování informací. Všechno, každý jednotlivý aspekt moderního života běží na elektřině. A to vše je založeno na tomto jediném poznatku, že existuje základní síla, která působí napříč vzdálenostmi. A pokud se naučíte tuto sílu ovládat, můžete dělat věci, které by komukoli před 200 lety připadaly jako magie. Takže co je elektřina doopravdy? Elektřina není věc, není to látka ani tekutina. Elektřina je to, čemu říkáme proces, kdy manipulujeme s elektromagnetickou silou, abychom vykonali užitečnou práci. Ale fundamentálněji je elektřina důkazem, že svět není tím, čím se zdá být.
Svět se zdá mechanický, plný pevných objektů tlačících proti sobě přímým kontaktem. Ale to je iluze. Skutečný svět je tvořen poli a silami působícími na dálku, částicemi, které se postrkují a přitahují prázdným prostorem. Když vidíte, jak plast přitahuje papír, vidíte základní sílu, která umožňuje existenci chemie. Když rozsvítíte světlo, ovládáte elektromagnetická pole, která prostupují celým vesmírem. Když to pochopíte, když skutečně pochopíte, co se děje, všechno se změní. Uvědomíte si, že svět je elektrický, že síly působí na dálku a že pevná hmota je jen pečlivě vyvážený tanec odpuzování a přitahování.